máme spoustu samplů normálně v té muzice, což dneska odpadlo, tak jsme to museli nahradit nějakýma věcma, co ještě nikdy nikdo neviděl. Teďko máme 10 výročí od první desky Paragonu HDP, tak jsme chtěli mít aspoň jednoho hosta z té desky, a to je právě Kou. Pořád ještě zkoušíme a furt ještě budeme, až to budeme nahrávat. Takže tím chci říct, že jsme zkoušeli naprosto vydatně dohromady snad jednu písničku jednou. Ale o to lepší to bude. Takže nazdar retro. Nic není jedno, ale jedno je jistý, naše úmysly byly vždycky na rozdíl od nás čistý. Retro, pičo, kdo nahoře je, dole je, tak na tvoje, retro na tvoje.